po zkušenostech s e-tronem jsem přišel na to, že dojezd, který máte na displeji, není úplně stejný s tím reálným dojezdem. A výrobce uvádí, že v zimním období je dojezd o 20 až 30% menší. A proto jsem si pro vás zjistil pár tipů, jak ušetřit baterii a tím si prodloužit reálný dojezd. Rada číslo 1. Buď si vytopte auto přímo v garáži, protože to pojme méně energie, anebo můžete využít variantu ještě šetrnější, a to, že si vytopíte jenom volant a sedačku. Zní to jako paradox, ale nejlepší věc za mě na elektromobilu je to, že vy do něj sednete a ono okamžitě topí. A je to samozřejmě díky tepelnému čerpadlu, který si bere energii přímo z baterie vozu. Při jízdě na sněhu a nebo na mraze bych doporučil si zvolit jízdní režim eko. Je to z toho důvodu, že elektromobil jako takový má opravdu velký kroutící moment. A tím eko režimem si ho trošku snížíme a tím pádem nebudeme mít ani takový velký propuskol.